vám také přeji dobré dopoledne. A měli bychom se zamýšlet nad tématem dávat Hospodinu. Můžeme si říct, proč dávat Hospodinu, který toho má strašně moc. Takže o tom to dneska bude. A mám takové 4 nebo dokonce 5 otázek, na které bych v té úvaze se chtěl zaměřit. A to proč máme dávat, co máme dávat, jak máme dávat, kolik máme dávat a potom jak nedávat. Dávání je jeden z aspektů našeho života, který svým způsobem je projevem naší víry a oddanosti Pánu Bohu. A my se podíváme na 2 verše, které byly v plánku, abych je přečetl, protože na nich je postaveno i to zamyšlení. Jeden z nich je ze Starého zákona, z poslední knihy proroka Malachiáše, 3. kapitoly. Přečteme si 10. verš. Prorok Malachiáš 3:10. Přinášejte do mých skladů úplné desátky. Až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste, pravý Hospodin zástupů. Neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. A 2. verš je z Nového zákona, přetočíme do Evangelium Matouše, 23. kapitoly. A přečteme si tam 23. verš. Matouš 23:23. Běda vám, zákonníci a farizeové, pokrytci. Odevzdáváte desátky z mátu, kopru a kmínu, ale nedbáte na to, co je v zákoně nejdůležitější. Právo, milosrdenství a věrnost. Toto bylo třeba činit a to ostatní nezanedbávat. Malachiáš je poslední knihou Starého zákona a patří mezi 12 malých proroků. A to jeho hlavní poselství je nebo směřuje k napomenutí a povzbuzení k obnově věrnosti Pánu Bohu. To o tom je celá ta kniha, z které jsme vytrhli jeden verš. A Izraelci během návratu z babylonského zajetí se dostali do určitého takové duchovní letargie. Prostě jak si zapomněli na Pána Boha, už nedělali to, co kdysi jim Pán Bůh řekl, skrze proroky, skrze Mojžíše. A jedna z věcí, na kterou hodili bobek, bylo to, že opomíjeli dávat desátek, což byla 1/10, takže rychlá matematika, pokud měli jste 100 korun, tak 10 korun byste měli dát Pánu Bohu, pokud jste měli 1000, tak 100 korun, pokud milion, tak 100 tisíc. Ten desátek byl jednou z mnoha obětí, které ti Izraelci měli dávat Pánu Bohu, ale oni toto zanedbávali. Možná, že něco dali, ale Malachiáš jim vyčítá úplné desátky. Takže možná dali jenom 5 korun nebo korunu z té stovky. K čemu nás to vede? K oddanosti a důvěře, protože když čteme tento verš z Malachiáše, tak Pán Bůh vyzývá k dávání desátků a očekává, že mu důvěřujeme. Dostatečně na to, abychom mu přinesli tento dar. Nejde v prvé řadě o ty peníze jako takové, protože jak už jsem nastínil, Pán Bůh má všeho spoustu, on to nepotřebuje vyloženě, ale jde o naši oddanost a naši důvěru v jeho vedení v našem životě. To dávání desátku je vyjádřením naší víry, že Pán Bůh je náš zdroj, ještě to potom trošku rozvedu. A také si tady čteme v té druhé části, neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevělí na vás požehnání. Je s tím dávání spojena také boží hojnost. Ta boží hojnost vyzývá k dávání a slibuje hojnost požehnání. Toto požehnání nemusí být vždycky materiální povahy. O to je dobré si uvědomit, ale může třeba zahrnovat boží přítomnost, mír, radost nebo jeho vedení, ochranu a tak dále.
Naproti tomu ten verš Matouše, běda vám zákonníci a tak dále, tady oni dávali desátek z máty, kmínku dokonce a tak dále. Ta pasáž je zajímavá v tom, že jejich postoj byl špatný, chybný. To dávání se pro ně stalo povrchním a řekněme jakýmsi formálním. Nevím, pokud víte, jak vypadá kmín nebo kmínek, to jsou takové drobné rostlinky. Úplně prostě to samo to nedrží, jsme zasadili něco takového podobného a prostě se sklátilo na tom, musí toho být více. A teď si představte, jak ten farizeus to tam prostě patlal a ještě z toho kmínku tam urvával ty kousky. Jo, takže absurdita skoro, ale zanedbávali důležité aspekty Božího zákona. Spravedlnost, milosrdenství a věrnost. A ten verš nám poukazuje na to, že na to primární, že důležitost srdce v tom dávání. Farizové chtěli vypadat jako, že jsou OK, všecko prostě do mrtě dávají, ze všeho desetinu, což muselo být strašně náročné. Představte si, že byste měli všechny věci, teďka byste prostě přišli domů, 10 rohlíků byste koupili, až jeden rohlík teďka. No. Potom byste si koupili mouku, byste to odvážili. Trošku to přeháním, ale vidíme, že asi tímto směrem nemáme fungovat. Protože Pánu Bohu jde o to srdce. Vzpomněl jsem si v souvislosti s tím darem chudé vdovy, která přišla a dala tam dva penízky. Já jsem se pokoušel jakoby zjistit, kolik to bylo na naše, ale prostě bylo to skoro nic, možná nějaké haléře. Že tady vyloženě vůbec nešlo o tu hodnotu těch peněz. To se v té sbírce ztratilo, ale šlo o projev srdce a lásky k Pánu Bohu. My jsme mohli zažít v tomto roce to, že od mnohých z vás jsme dostali dary, od někoho byly větší, od někoho menší a od každého jsme to brali s velkou vděčností. A bylo zajímavé, že jeden dar nám dali vlastně i děti a oni vysypali svoji pokladničku, nazbírali tam nějakou sumu, která v té sumě ostatních darů byla v podstatě zanedbatelná, ale nás to mělo velký dopad. No, prostě děti tam sbírají. A tak jsem si vzpomněl tu vdovu, že ona dala vlastně to, z čeho mělo být živa. A tak si klademe tu nejdůležitější otázku, proč dávat Pánu Bohu, když má všeho hodně. Budu mít několik bodů, takových stručných, ale pokusím se to projet. Uznáváme Pána Boha jako zdroje. Uznáváme ho, že všechno to naše bohatství a všechny zdroje pochází od něj. Je to také o posvěcení. To posvěcení, to je takové divné slovo, dneska už se to moc nevysílá v televizi, že by bylo nějaký dokument o posvěcení, že? Ale je to proces, v rámci kterého něco běžného nebo obyčejného je vyhrazeno pro zvláštní použití. A je to způsob, jak vlastně vyjádřit někomu oddanost a respekt. Posvěcení v podstatě dáváme ty normální klasické peníze nebo něco jiného na zvláštní účel. Čili to je další důvod, proč dávat Bohu, že tím zcela prakticky můžeme prezentovat to posvěcení. No, to se hodně hovoří a tak tady máme jeden praktický způsob. Proč dávat? Protože učíme se důvěře a závislosti. No, máte balík a teďka něco z toho dáte pryč a teoreticky by vám to mělo chybět. Že? Teoreticky vám to mělo chybět. Ale tím de facto dáváme Pánu Bohu naši důvěru a závislost. Protože něco z toho, co bychom mohli využít nějakým způsobem, prostě my nevyužijeme. Dále, proč dávat? Otevírá to Boží požehnání. To naznačoval i ten prorok Malachiáš. A Pán Bůh slibuje požehnání pro ty, kteří dávají. Je mnoho veršů v Biblii. Jsem některé vybral, si vzpomenete, že pouštěj chléb, suď v pohodě a zase se s ním setkáš, kdo štědře dává, ten štědře bude sklízet, tak dále.
že otevření Božímu požehnání, další důvod, proč dávat. Také se stáváme tím, že dáváme součástí spolupráce na Božím díle. To je další důvod. Je to v podstatě součást služby. Protože ono bez těch peněz by to nešlo. Že jo? Cokoliv, jakákoliv aktivita, vždycky potřeba zafinancovat, ať už je to misionářská nebo jiná. Takže i tady toto je zcela praktická součást uctívání a služby tím, že můžeme spolupracovat na Božím díle. Byť zrovna nejsme v tom pralese, že jo? Když posíláte peníze misionářům, ne všichni by snesli ty komáry, prostě co tam lítají, ale zase ten misionář bez těch financí by nemohl taky tam být. A také k čemu to vede, nebo proč dávat, že se vzdáváme sebestřednosti. Moje hromádka. Vzpomínám se na takový příběh o Šnofousovi, to byl pán, který měl nějaké peníze a pořád je počítal. A mu přibývali, tak oči rozzářili a počítal to, zamykal to do větší krabičky, menší a to. A měl takový majetek, měl spoustu, měl slepice, měl psa a tak, a potom si říkám, proč já toho psa budu krmit? Zabiju ho a ušetřím za granule a měl více peněz. A zase počítal. Potom říká, proč já ty slepice budu, zabil slepice a měl zase více peněz a zase počítal. A tak postupně vyzabíjal všechno to, co měl. Samozřejmě nemusel dávat do toho hospodářství, tak měl těch peněz strašně moc a počítal. A měl jich tolik, že u toho usnul, zapomněl to zavřít do těch a jediné, co mu tam bylo, tak byli myši, kteří mu to sežrali a pak už neměl nic. Takže tak se soustředil na to, pořád počítal, až mu nezbylo nic. Ta druhá otázka, co dávat? Máme v zásadě takové tři oblasti. Můžeme dávat jednak finanční dary, můžeme dávat čas, znáte to heslo, čas jsou peníze, a je zajímavé, že zvláště bohatí lidé si cení toho času nejvíce, umí s ním dobře hospodařit. Takže čas je také komodita, kterou můžeme dávat, a potom také je to ta služba neboli praktická pomoc. Křesťané jsou vyzýváni, nebo my jsme vyzýváni, abychom se podíleli na službě v církvi svými schopnostmi, nadáním, sloužili druhým. Toto také můžeme dávat. Že finanční dary, čas a praktickou pomoc. A třetí otázka, jak dávat? Dobrovolně, ochotně nebo radostně. V 2. Korinským máme napsáno, že máme dávat dobrovolně a v souladu s tím, co si každý sám určí. Neměla by to být taková křeč, prostě, jo, je nějaká sbírka, tam musím něco dát. Nemusíš tam nic dát. Protože to by nebylo dobrovolně, nebylo by to ochotně, nebylo by to radostně. Jak dávat? Štědře. Nebo obětavě také. Už jsem tu zmiňoval ten verš, kdo skoupě rozseva, bude také skoupě sklízet. To je praktický příklad, kterému tehdy lidé rozuměli. Je rozdíl, jestli nasejete do jednoho řádku jeden pytel hrášku nebo dva. Ono se to potom projeví. Když jsem sjel jenom jeden a tam vynosl tuto a teď seju dva a je to už košaté potom. Takže čím více, tím více. To je taková ta matematické vyvozování. Nebo jiný verš z přísloví 11.25. Duše štědrá bude nasycena tukem a kdo občerstvuje, bude též občerstven. A nebo z Lukáše 6.38. Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra natlačená, natřesená, vrchovatá vám bude dána do klína. Nebo jakou mírou měříte, takovou Bůh naměří vám. Je rozdíl, když máte nějakou nádobu a teďka tam něco napěchujete, anebo to takzvaně načechráte, že by to bylo. Další způsob, jak dávat, je pravidelně nebo systematicky. Tam nový zákon nás tom učí, že by to mělo být systematické a pravidelné. Například Pavel v 1. Korinským radí věřícím, aby tu každou neděli odkládali určitou částku. Čili nemělo by to být něco nahodilého. A tak, když se probudím a znovu dneska se cítím dobře, ale pravidelně a systematicky.
ideálně nějaký ten pravidelný režim, týden, možná měsíc. S odhodláním a vytrvalostí, ono na toto navazuje, že jo. Můžete si udělat revizi vašich darů a teď si říct, jak dlouho už někoho podporuju. No. Rok, dva, 10, 20, 50, 100. Je. Takže s odhodláním a vytrvalostí. Nemělo by to být nějakou jednorázovou událostí, když nám přijde vratka daní, že? Nebo já nevím, vyhráme v loterii, ale odhodláně a s vytrvalostí. Určitě dávat jakým způsobem z lásky. Jo? Mělo by to být motivováno láskou k Pánu Bohu a tím i bližním, protože souvisí to právě s jistou oddaností a s úctou. Měli bychom dávat to první. Izraelci měli dávat prvotiny. A to znamená, my jako moc většina z nás nejsou zemědělci, že tak to tak jako neprožíváme, ale vemte si to tak. Přijde vám výplata, nebo důchod, nebo dávka, nebo já nevím, od čeho žijete, a teďka vezmu hned a dám to Pánu Bohu, nebo jo, na nějaký účel. Ne až co mi zbude nakonec. Že pak se může stát, že už to tam nezbude, ta desetina, že jo. Na začátku to tam vždycky je. Takže to první, přísloví 3.9, tam máme ctí Hospodina ze svého majetku i prvotinami z celé své úrody. A plně přinášejte do mých skladů úplné desátky, to je ten Malachiáš. Do 10% umíme počítat všichni. Že? Potom máme ještě dávat nenápadně, nebo tajně dokonce, nebo můžeme to zhrnout jakoby bez chlubení. Když ty prokazuješ dobrodiní, nechtěj budit pozornost, jako to činí. To. Takže dávat tak, ať se tím nechlubíme. A dávat každému, nebo potřebným. No? Takový zajímavý verš. Každému, kdo tě prosí, dávej, a co ti někdo vezme, nepožaduj zpět. To třeba trošku vést do kontextu. Ale principiálně jde o to, že bychom neměli si a priori vyhraňovat, tak tobě dám, že jsi mi sympatický, tobě nedám, protože nejsi sympatický. A měli bychom dávat s moudrostí a průběžnou modlitbou. Protože i to je důležité, abychom nedávali tak jenom, jak nás napadne, jak se probudíme. Souvisí to s jistou rozvahou a zodpovědností. Asi by šlo ještě i více těch důvodů, jakým způsobem dávat. Kolik dávat? Zajímavá otázka. Já jsem si to zhrnul tolik, aby tě to nebolelo a nevyčítal si to. Protože pak bychom vlastně porušili to, co Pán Bůh po nás chce, tolik, aby tě to nebolelo a nevyčítal bys si to. Někdy máme tendenci jako křesťané se ptát, platí pro nás to v Novém zákoně ty desátky, ještě máme dávat 10 nebo kolik? No, kdybychom byli hodně důslední, tak Nový zákon to po nás chce ještě víc. No, máme si tu chudou vdovu, že jo. To Pán Ježíš ocenil. A ona nedala 10, ona dala vlastně 100. Dala všecko, z čeho měla být živa. Takže Pán Bůh nasazuje tu laťku na jedné straně hodně vysoko a na druhé straně to nechává na nás. A ten poslední úsek, jak nedávat. Přemýšlel jsem o tom, že nedávat na věci, které vlastně a priori Pán Bůh odsuzuje. Že jo? Bylo by nesprávné například někomu dát peníze na to, aby se zlil do nemoty. Nebo na hazardní hry. Asi bychom neměli dávat těm, kdo jsou schopni si vydělat a prostě nechce se jim pracovat, že jo. Tam druhý Tesalonickým 3.10 třeba. Protože člověk se rodí k tomu, aby pracoval a tomu se říká vyžírka, jo, který prostě no to ani se nedá. Takže takovým lidem asi taky nedávat. A potom také, když to dávání nám vede k zanedbávání povinností, které máme. No, Pán Bůh třeba říká v Biblii, že otcové se musí starat o své rodiny. Takže když byste měli hladové děti, prostě, ale byste to dali někde a tam by vám dítě potom umřelo hlady, tak to taky není úplně ono.
Na druhé straně musíme to vyvážit. Nemůžu to dělat tak, jo, tak pojedeme 10krát na dovolenou, luxusní a ještě toto. A potom vlastně nemám. No, tak to je asi druhá výmluva. Ale asi víme, kde je ta, prostě ta normální hranice. Ale ne na úkor toho, aby trpěli ti, kteří jsou nám svěřeni, které máme na starost. To vlastně vyčítá Pán Ježíš i farizeům. Oni tam drtili, prostě dávali kmínu a všeho možného, ale zapomínali starat o své rodiče. No, tehdy vlastně nebyl důchod, že jo? Takže, a odůvodňovali to tím, že ten jejich majetek přece patří Pánu Bohu, tak co bych to dával těm rodičům. Takže to je vlastně taky chybné dávání. No a já bych na závěr zhrnul. Dávání Pánu Bohu, i když toho má hodně, je především o ten náš postoj srdce. Má to hluboký duchovní význam, protože ono to vlastně zcela prakticky projevuje naši víru a oddanost. My můžeme říkat, jak já věřím, ale když jsem četl takovou větu, ukaž mi tvůj účet, jako myslím tím bankovní, a já ti řeknu, jak věříš. No, nebo kdo nemá účet, tak prostě složenko, nebo já nevím, co, jak to dneska se děje, když nemáte účet. A Malachiáš nás učí, že dávání je projevem naší oddanosti a víry v Pána Boha. A Matouš na druhé straně nás upozorňuje, že to nemá být povrchní, formální, ale že to má vyvěrat z našeho srdce a mělo by se zaměřit na to, co je hlavní. Spravedlnost, milosrdenství a věrnost. A v tom milosrdenství to dávání je jaksi skryto. A tak přeji sobě i vám, abychom s tím šli i do toho dalšího času, který tu máme na zemi, že vlastně všechno máme od Pána Boha a když se k tomu budeme chovat jako správci, tak potom nás to dávání nebude u vozovkách tak bolet a naopak budeme moci získávat Boží požehnání. A myslím si, že to zažil každý z vás, kdo prostě dává, jak Pán Ježíš říká, když dáváte, tak dostáváte a určitě byste si našli ve svém životě zkušenost, že to skutečně tak platí. Takže tolik jsem se dneska s vámi chtěl dělit, ať je to k užitku. Amen.